Tak, zdravíme vás u třetího videa věnovanému kampani pro Bold Action. Tak a máme tady naše komando, který právě dokončilo svoji první bitvu. První, co musíme udělat, je to, že veškerý soft skin vozidla opouštějí vaše komando pro tuhle tu chvíli. Tak. A tady vidíte teďko svoji páteř armády, kterou máte po první bitvě. Bitva dopadla tak, a to je teďko všechno důležitý, dopadla tak, že Němec vyhrál. Takže koukáme se na vítěznou armádu s tím, že samotný velitel bitvu přežil a byl jakoby vítěz. Tady u prvního pěšího družstva družstvo přežilo, ale jejich NCO byl zabitej. Třetí pěší družstvo to bylo, vyhrálo bitvu a navíc drželo vítězný bod, který tam byl. Kulomet, ten jenom vyhrál, tam se nic nestalo, žádné ztráty. Protitanková puška zemřela a aby jsme si mohli ukázat, jak je to s vozidlem, i tank vlastně byl zničený. Tak, ale přesto, že jste o něj jakoby v bitvě přišli, neznamená to, že ho nebudete mít pro druhou bitvu. Teďkom si první, co je po bitvě, potřeba zkontrolovat morálku vašich jednotek, jestli jim byla zvýšena nahoru díky úspěchům, anebo naopak snížena díky neúspěchům. Na to je tady tabulka morálky po bitvě, kdy vidíte, že padne-li jednička, morálka se snižuje, dvojka a čtyřka, morálka je beze změny, pětka, šestka, jednotka bude mít morálku zvýšenou. Ale důležitá věc, pokud vám právě prohráli jste bitvu, automaticky odečítáte minus jedna od hozeného výsledku. Pokud jste bitvu vyhráli, přičítáte plus jedna k výsledku, který vám padne. Pokud vám byl zabitej NCO u jednotky, zase je to minus jedna, nebo ta jednotka byla zničená. A pokud navíc konkrétní jednotka držela vítězný bod, je tam zase plus jedna. Je to tady popsané dost srozumitelně, my si to teď ukážeme trošku v praxi, chápu, že takhle, když to říkám, že to je zmatek trochu. Takže pojďme, podíváme se na velitele. Byl to regulérní velitel, budeme házet na jeho morálku, kdy teda víme, že k výsledku přičítáme plus jedna. Padla pětka, to znamená, morálka se bude zvyšovat, protože pětka plus jedna za vítězství, takže je to dohromady šestka. V tuhle tu chvíli se z vašeho velitele stává veteránská jednotka, je to veterán, má veteránskou morálku. Tak, první pěší družstvo. Tady nám zemřel NCO a bitvu jsme vyhráli, to znamená plus jedna za vítězství, ale minus jedna za zabití NCO, takže nepřičítáme nic, to, co nám padne, to platí. Tak, padla jednička, to znamená, že z této regulární pěší jednotky, protože padla jedna, nic se nepřičítá, tak se bude snižovat morálka a je to v tuhle chvíli inexperience jednotka. Tak, třetí pěší družstvo, to mělo, vyhrálo a obsadilo cílový bod, takže se k výsledku přičítá plus dva. Padla pětka, plus dva, to znamená, z této regulární jednotky se stává jednotka veteránská. Kulomet, ten má plus jedna k výsledku, protože ten neumřel nic a byl to regulérní kulomet. Padla dvojka, přičítáme jedna, to znamená trojka, výsledek je to beze změny, zůstává to regulérní jednotkou. Protitanková puška, to byla regulérní měla regulérní morálku, ale umřela, takže minus jedna za vítězství plus jedna, nepřičítá se nic. Trojka zůstává regulérní jednotkou. Tak a teďko, tank byl zničen. To znamená, ale my musíme zjistit, co se týká morálky, je to veterán, jestli se bude přičítat nebo nebude. Takže byl zničený a jestli padnul NCO nebo ne u tanku, se háže tak, že jednička a trojka, ten velitel tanku byl zabit a pokud padne čtyřka a šestka, tak velitel to jakoby přežil. Takže hážeme. Jednička,
Takže velitel byl zabitej, to znamená, vítězství sice bylo na straně Němců, ale veteránský tank přišel o velitele, tím pádem nebude se připočítat nic k hodnotě morálky nebo k tomu hodu. A hážeme na morálku, 4, je to bez změny, takže tento tank zůstává i nadále veteránským. Tak, to bychom měli, co se týká morálky. Tak, teď ale, protože víme, že tank byl zničený, tak si musíme zjistit, jestli tank, na to je, tady máme další tabulku, jestli tank bude opraven, anebo jestli bude definitivně zničený. Takže padl jednička, vozidlo je definitivně zničené, 2, 6, vozidlo bylo opraveno, padla 3, takže tank byl opravený a tak, jak vidíte, základ vašeho komanda vám zůstal. V tenhle ten moment ještě musíme udělat další 2 věci. První, co je, váš v tuhle chvíli ještě stále second lieutenant může být povýšen na bitevním poli nebo jakoby po bitvě. Tady se podíváme na poslední tabulku. 1 a 4, žádná změna. 5, 6, o 1 hodnost bude vlastně zvýšená jeho hodnost, ale jak jsem už říkal na začátku, může to být maximálně major, takže hážeme, co nám padne. Ta výborně padla 5, to znamená, tohle už není second lieutenant, ale je to first lieutenant, byl povýšený, navíc je to v tuhle chvíli vlastně veteránská jednotka. Tak, teď máme teda nově postaven komando, kdy tahle ta jednotka, 2, povýšila a stala se z ní veteránská, ale neznamená to v tenhle ten moment, že její početní stav, jak vidíte, NCO plus kolik, 2, 4, 6, 8, 9 vojáků, je v pořádku. Není. Teď je potřeba podívat se na hodnotu, ta pěší jednotka nesmí překročit těch 110 bodů. Takže my teďko připravíme, jak je to podle morálky, jak se jednotky upravujou. Ještě tady dodám jednu věc. Když hrajete se soupeřem a zjistíte, že v tuhle tu chvíli tady máte pěší jednotku, která nemá třeba protitankový granáty, nemá bazuku, nemá Panzerfaust, Panzerschreck, je to jedno co, a soupeř má tank, vy můžete ještě změnit. To znamená, musí to zůstat stále, buď je to granátnická jednotka nebo něco takového, ale musíte udělat tu změnu, že třeba odendáte 2 vojáky a místo toho jim nakoupíte protitankový granáty. To udělat můžete, jo? My jdeme připravit ten další kousek a hned se zase koukneme, protože ještě tohle není konec před druhou bitvou. Ještě nám zbývá přidat další jednotku a na pěší jednotky si určit, jestli náhodou nebudou mít další pro další bitvu soft skin vozidlo. Tak, my jsme v prostřihu. Naše komando upravili tak, aby byly patrné některé ty změny. Takže jenom v rychlosti. Veteránský first lieutenant, tady inexperience pěší jednotka, která ale dostala navíc 2 fausty. Tím pádem už nemůže mít velitele a 9 vojáků, protože nesmí přesáhnout hranici 110 bodů. Takže má jenom velitele a 7 vojáků. Veteránský družstvo to dostalo velitel a 5 vojáků, všichni mají STGčka. Tak, velitel, 5 vojáků s STGčkama, tím pádem opět bylo tam vlastně velitel a 9 vojáků, teď tyhle ty veteráni, takže velikost toho družstva se změnila, aby nepřesáhla 110 bodů. Kulomet, protitanková puška zůstává stejně, tank zůstává taky stejně. Tak a protože my hrajeme jakoby delší kampaň, tak my teď podle generátoru jednotek zase budeme házet a budeme přidávat pouze 1 jednotku. Kdybyste hráli třeba jenom na 2 nebo na 3 bitvy, tak by se přidávaly jednotky 2. Takže jdeme házet, co budeme přidávat za jednotku. Takže první kostka padla 6, takže podle 6. sloupce. 2, zase 6, přidáváme vozidlo,
Podíváme se na tabulku vozidel. Tak a hážeme první kostka na vozidla. Jednička. Šestka. Tak a máme tady další střední tank. Takže v tuhle tu chvíli si Němec přidává další střední tank. Zároveň s ním takhle jednu kostku. Tak, tady vidíte, máme další střední tank. U tanku musíme zjistit, jakou má morálku, takže hážeme si na tabulku morálky. Jednička je to inexperience, takže tenhle ten tank, ta Panzer III, bude pro následující bitvu jako inexperience. Tím máte takřka hotový komando pro druhou bitvu, ale teď ještě musíme udělat to, jestli nám vrchní velení přidá nějaký soft skin vozidla pro naší pěchotu. Takže pětka, šestka, že přidává, začneme velitelem, pětka ano, přidává. Tak dáme tam jedno vozítko, paráda. Tak, i neskušená pěchota je bez vozidla, veteránská pěchota bez vozidla, kulomet bez vozidla, protitanková puška, bez trojka vozidla. Bez vozidla. Tím pádem v tuhle chvíli můžeme takhle tohle zaměnit. Máme tady ruský nákladňák, dáme si sem německý. Tak a teď máte vlastně postavený komando pro druhou bitvu. Nezbývá nic jiného, než kostkou hodit, jaký scénář se bude hrát. Takže a bude se hrát první scénář. Tak a v tenhle ten moment to samý vlastně udělal váš oponent a máte postavenou armádu pro druhý kolo. Po druhém kole víceméně budete provádět to samý. To znamená, bude se zjišťovat stav morálky jednotlivých pěších družstev podle výsledku, bude se zjišťovat, jestli váš velitel bude zase povýšený, takže už by byl víc ještě než First Lieutenant, tam tuším, že je kapitán, nebo co tam je, teď to z hlavy nevím. A stav vašich jednotek, včetně teda vozidel, jestli byly zničen nebo ne. Já si myslím, že ještě pak asi uděláme jedno video po tom třetím kole a pak už všechno se jenom genericky vlastně opakuje. A my bychom mohli se dostat k tomu, kdy teda jak to funguje, když tu bitvu prohrajete. Takže my děkujeme za pozornost, doufám, že to bylo aspoň nějak přínosné a trošku srozumitelný. Nicméně věřím tomu, že pravidla Ondra dá plně k dispozici, takže pak si zbytek budete moct, když tak přečíst. Takže zatím vám moc krát děkujem, mějte se hezky a čau.